Já jsem se o tobě dočet, že ty jsi byla kromě toho, že jsi vystupovala na Prague Fashion Weeku, ano. tak jsi byla taky na Prague Fetish Weekendu. Ano. Je, jakou akci jsi si... <laughs> je to náročný, co? No, je to se náročný, byla. já právě jsem si říkal, jedno je week a druhé je weekend, tak abych to řekl správně. Jakou akci jsi si víc užila? No, já si myslím, že určitě jsem si užila ten, ten Fashion Week, jo, protože ten fetish víkend, tam je to fakt pro hodně silné povahy. Já jsem tam musela jít s mámou, jinak bych no, to nedala. Fakt jsem vás s mámou? Jo, jo, protože mamka je jediný člověk, který je v tom a nalazený jako já a ještě je větší jako rebel a, a silnější osobnost v těle těch věcech. A i pro ní to bylo dost náročné, protože už opravdu je tam hodně lidí s různýma uh, zájmama, s různýma prostě fetišema a, a, ty energie jsou tam strašně silné. A my jako takový jenom neznáci, co to pro ně bylo poprvé, se vyskytnou mezi takovýhle lidma, tak to pro nás bylo dost, dost intenzivní, silný jako zážitek. Ale pro mě to byla jenom zase další zkušenost a hlavně kolem toho se motají jako strašně skvělí super lidi, kteří jsou úplně normální, jako my všichni ostatní, jenom prostě jsem tam mají tady takovouhle takoudle jakou milou zálibu. A ty jsi tam je vystupovala? Vystupovala jsem tam v rámci vlastně takové fashion show. Byla to, byla to latexová show a od firmy Hololatex, což jsou taky moji známý, vytvářejí různý krásné jako kostýmy a já jsem jim tam šla jako modelka. Jaký ty k tomu máš vztah osobně, k této komunitě lidí? Protože my jsme na podobné akci bylo a byli a bylo to pro nás strašně jako zajímavé. Uh, já to beru tak, že já se snažím být jako hlavně díky těm tím akcím se snažím otevírat obzory. Snažím se uh, díky tomu Mít otevřenější pohled na společnost, na lidi. A prostě uh, přesně v sobě, nepěstovat si v sobě takovou tu za, zaškatulkovanost a takové ty předsudky a tyhle ty věci. A těmhle právě akcema, těmhle výzvama se snažím rozšiřovat prostě ty obsory a mít prostě tu open mind. A já vím, že lidi, kteří se kolem tohle motají, jsou skvělí lidi, úplně úplně normální, úžasní lidi, se kterými se jako rozumím, ale uh, třeba na mě některé věci už by byly moc. Hmm. Pro mě, v rámci tohohle třeba okruhu je to hodně na takový těch fashion úrovni. Jo, že já to hmm. ráda ráda jako uh, prolínám do různých outfitů a hodně do té módy, i v rámci videoklipů, v rámci focení a tak dále. A nechávám to zatím tady na, na, na týdle jako na týdle rovině, hmm. kde mě je to komfortní. To, jsem, to byla strašně taková uvědomělá odpověď. <laughs> <laughs> já, jsem, já jsem právě se chtěl zeptat, jako no. jasně jako jestli ten vztah k tomu BDSM obecně mm. nebo k fetiši a tady mm. k těmhle těm věcem, jestli máš právě i než jenom na té fashion úrovni, jestli mm. to třeba. Zatím, za, zatím se to ve mně, pokud tak možná třeba to asi věkem a i dalšíma samozřejmě jako zkušenostma, ale zatím je to tady v této rovině, jak jsem už vlastně odpověděla. Takže tohle to byla premiéra, tohle ta přehlídka, tohle ta show. Mm, mm, a, a to bylo pro mě něco úplně nového. A dostala jsi třeba za odměnu nějaké jako latexové oblečky? Jo, jo, jo. A nosíš je? Jo, nosím, no. ale dostala jsem hlavně, já od ní nosím hodně šperky. Oni mi vytváří různé čoukry a takový ty postroje vlastně latexový, který já zase opět uh, využívám v rámci jako videoklipu a mých mm. různých outfitů.